Ahoj, jak jste si všimli, tak dneska budu s Dogdem a Kikinem Chikinem natáčet video. Jelikož v téhle krabici, prostě to video bude zajímavý o tom, protože někdo bude strašidelná hororová postava nějaká. Nevím, co to bude zač, ale zjistím to. Jelikož tady jsme všichni kamarádi, jasně. Tak, hele, Dobdej, co kdybys si tam šel jako první? Mně se moc nechce. Co kdyby šel první Kikin Chikin, ne? Ten říká, že se nebojí. No, kamarádi, přece víte, že se ničeho nebojím. Určitě dejte na dnešní video like. My všichni z Poppy Playtime Chapter 3 budeme rádi, je aspoň za lajků 5, aspoň 5 lajků, ať v tom videu je hlavně. Jo? Takže já jdu první, zmizte mi z očí a jdu se kouknout. Ne, tam je to nějaký červený, tam nejdu. Chybne Pedi tam ty. Jo, ty nás zachráníš. Jo, klidně půjdu. Ustup mi z cesty, ty taky. Pro mýho šéfku to bude snad snadný. Ahoj. Prosím tě, neboj se mě, já jsem hodný. Jenom se vás chci zeptat. Můžete mi, prosím, tady mě převázali. Co to, ty kráso, je? To hodím hned na TikTok. Počkejte, kamarádi, nevíte, co to je zač? Možná je hodnej. Nebo zmiz. No něco je. Pomoc mi. Nejsem tady převázaný. Nej, prosím. Teď mě vidíš, ne? Jsem už tady tak asi 200 let. Tak mi pomoc. Prosím, jste celou dobu na svobodě, ne? Tak mi můžete pomoct. Prosím. Tak dobře. Ale jak se to sakra dělá? Pomalu? No, tak já zkusím nějak tady tu částku odendat. Počkej. Nebo můžu rovnou tady udělat tohle. Je čas. Na co? Ale ne! Co jsem? Kdo je na zadě? Hezky se pohni, kravičko, ty taky. Tohle můžu rovnou dát někam sem. Už mi to nejde zvednout. Pozáně. A už je to tam, bylo to lehké. Tak. Co budeme dělat? S nima. No, půjdu se zatím očíhnout. Tak, kamarádi, určitě jste si všimli, že jsme úplně v jiný prostě místnosti, takže nejsme jen to tady nebo ten Brownie Fox Robert předělal. A taky jste si všimli, že tu celou dobu máme tuhletu lampičku, hezky svítí, jau. Hele, já se asi moc nemyslím, že je to lampička. Je, taky mění barvy, koukej. Nic nedělej. Papa. Papam, pam, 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 pipi, pam, pim, pam, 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 pam. Prosím vás, a kdo to dělá? To byla zábava. Jestli chcete vidět pokračování, tak to musí být 5 lajků, tak ahoj.